Myslím si, že je prostě vlastně strašně těžký si v tom začátku, kdy člověk chce jako co nejvíc tetovat a být nejlepší a prostě dělat toho co nejvíc, být na sebe vlastně hodnej a říct si, teď jako prostě nejde to jako hned na začátku, abych byl nejlepší a tak. Byl to můj manžel. Ten mě postavil před situaci, kdy jsem s ním byla vlastně v Holandsku. On tam pracoval a já jsem si nemohla najít práci a on mě řekl, tak prostě teda jako nemusíš pracovat, ale s tím časem musíš něco udělat. Tak já jsem obcházela různý studia, ale v jednom studiu mě řekli, že si prostě musím koupit blok a kreslit ručně, žádný iPad prostě. Ručně se vykreslit a kreslit půl roku a pak mám přijít a ukázat jim prostě co to. To jako bylo prostě to, vlastně to bylo jako by pro ten můj rozjezd to nejlepší. Ta hnědá je hrozně zajímavá v tom, že vlastně je to odstín červený a červená všeobecně každému drží nějakým způsobem jinak. Někomu zhnědne, někomu zase naopak prostě zesvětlá strašně moc. Se to každému chytne úplně jinak podle toho jeho odstínu. Korean Thunder. Nejradši mám, tak když si objednám balíček, že mi k tomu přijde jako dáreček Haribo.